Vítám, je mi potěšením vás přivítat již na pátém ročníku této akce, která je ve spolupráci se složkami integrovaného záchranného systému kraje. Myslím si, že se máte na co těšit. Je připraven poměrně intenzivní, bohatý program do těch, pokud se nemýlím, dvouhodinový program, kdy ta akce bude probíhat. Čeká vás mnoho různých ukázek, namátku resuscitace člověka, zaopatření osoby postižené koronavirem, což je velmi aktuální téma, které vlastně už nějakým způsobem se dotýká našich životů od března. A čeká vás třeba taky zadržení pachatele policejním psem, což si myslím, že bude velmi atraktivní věc. Je zde k vidění řada velmi vyspělé techniky, kterou využívají záchranáři, policisté nebo hasiči, takže myslím si, že se opravdu budete dobře bavit, ale hlavně to je dobrá osvěta, která vám má vlastně přiblížit tu akci jak ze strany těch záchranářů, tak vlastně vás má vzdělat v tom, jak se vlastně zachovat v kritických nebo krizových situacích, protože tam není většinou moc času na to vymýšlet nějaký alternativní nebo improvizovaný postup, ale je potřeba na to být připraven. Tak, kousíček od tebe se nachází takový stan a v něm visí taková mašinka, je to krabička, je na ní napsáno AED, tak honem tam utíkej a tu krabičku nám sem dones, ano? Ano. Tak a ty musíš vydržet a masíruj. Pěkně 100x za minutu. Tak, kamarád už běží s krabičkou, výborně, super. Tak, prosím tě. Krabičku otevři a měl bys tam nalézt zelené tlačítko 01. Ano. Tak, to tlačítko zapni a mašinka by ti měla povědět, abys nalepil elektrody. Tak já pojď. Tak, a kamarádka musí pořád masírovat, jo? Tak, a jak je budeš mít nalepené, tak na tý krabičce by mělo být tlačítko analýza. Koukni na tu krabičku. Ano. Stiskni tlačítko analýza a jak ti ta mašinka vyzve, abyste přestali masírovat, tak toho nechce, jo? Teď. Tak. A teď ti musíš povědět, co ti ta mašinka povědí. Tak. A budou předírat resuscitaci a pokračovat v léčbě. Perfektní. Tak jo, my děkujeme, díky, zatleskáme. Dobrý den. Dobrý den, prosím. Co máš se přihodilo? Ve velkém meziříčí na náměstí leží pán, jo? A kde leží na tom náměstí, prosím tě? U kostela. Na náměstí u kostela, pane. Dobře, tak já si to tady napíšu, velké meziříčí náměstí u kostela. Tak, a ty jsi u toho pána? Ano, halo. Tak, a jak to s ním vypadá, nám pověz? Chrčí a je modrý. Chrčí a je modrý, ježiš, jak kdybychom to tady dneska už jednou neměli, že? Tak, chrčí a modrý, prosím tě, takže já posílám posádku, za malou chviličku bude na místě a my se teď pokusíme nějakým způsobem pánovi pomoct. Ano. 2, 1 a jdeme na to! A fandíme, my se slyším! Jo! Fandíme! Do toho! Tak pravou řídí první rámeček, pan primář ještě bez rámeku, aj. Tak hodně paní Zlínská, půjdejte! Tak. Ano, pěkně mašličky uděláme, zatím to vypadá vyrovnaně, ale pozor, vpravo už máme i druhý návlek, ale. Tak jak tam nám to dopadne, už je tam dokonce i první mašlička. Tak, dětská lajnice, neslyším, vy musíme zatímte. Zatím jsou moji vyrovnaný, ale pozor, máme teprve návleky, kde pak máme všechny ostatní součástky a pan kolega má ještě puntičku, takže taky zdrženíčko. No, tak uvidíme. Jdeme na to. Vpravo vidím už respirátor, vlevo rukavice, takže situace zdá se být vyrovnaná. Dětská, ale vy vůbec nepaníte, já vás neslyším. Jdeme, a to je ochranný oblek celotělový. Tak. No,
tady vypadá, že vlevo je trošičku násko. To pak, pane kolego, co pak, nejde nám to rozepnout. Ale. Tak, komu hladíte, děcka, komu hladíte? Takže první taková ukázka, ta nejrychlejší, co máte, většina těch pís a dalších má pokličku, že prvně vytahuje pojistku a tím si vlastně uvolníme ty dva. Prosím vás, ale vy ne... Jste viděli to krátkodobé odložení, když se musí zůstat prostě, jdou si kolega k tomu vrátí a nedá mu další instrukce.